Tak já doufám, že se slyšíme. Jo, všechno jde v pořádku. Já vás vítám u dnešního streamu. Opět u Forzy Motorsport 2023. Na Xboxu Series X. Oproti prvnímu streamu bude jiný to, že dneska budu mluvit pouze česky, nebude to anglicky, jo, takže to nebude dvoujazyčný stream jako minule, ale zase to půjde prostě na ten jeden kanál na YouTube, protože se mi prostě nechce dneska anglicky. Tak, já si myslím, že jsem se namluvil minule dost, takže můžu rovnou zapnout. No. V novinkách tady jsem se včera jsem to zapnul teda ještě chviličku. Jo. Já jsem vlastně streamoval, počkej, dneska je pondělí, že jo. Pondělí. Jo, já jsem ze soboty na neděli vlastně nespal. A já nevím, jestli jsem streamoval v pátek, nebo ale tuším, že to bylo 9. Jo, protože jsem v sobotu ale končil zase, že jo. V sobotu jsem končil, myslím, že to tak bylo, že v sobotu jsem končil, pak jsem šel spát, vstal jsem večer a pak jsem spát nešel ze soboty na neděli. Jo, to by se dělo. No, takže zpátku na sobotu teda to jsem nějak hrál přes noc chvilku a to jsem vlastně streamoval, což bylo vlastně první hraní. Ježišmarja, ještě někdo dřeve venku. Tak, no, takže ten pátek jsem streamoval teda, no, v sobotu jsem pak už nehrál, to jsem byl na Tarkovu a včera jsem to zapnul na chvilečku jenom před spaním. Dal jsem jeden závod a to. Jinak tady vlastně byla novinka, myslím, že no, mě tady ukázali Taito určitě. To tady byla tady ta novinka, ale tak o tom vím, že Norch Life bylo přidáno. No, pak že je tady série Forza pro toho. A jinak je to snad všechno stejný. Jediný, co tady bylo ještě pak, že mi tady přišly nějaký zprávy. Což jako, tady to je o tom zase Nürburgringu. Jo, musím kontrolovat furt ten mobil s tím Twitchem. No, pak Darky, to jsem dostal dvě auta, no a pak tady byly nějaký zprávy, což v podstatě všechno to je. No, ne všechno, ale jedno, jako, jak to říct, jeden druh tady těch zpráv je o tratích v podstatě, protože tady je Watkins Glen, že jo, pak hned tady, jo, Nürburgring, hodně tratí tady, tady se píše hodně o tratích, jo, a pak tady nakonec, jakože, etický kodex, jak se chovat, což je dobře, že tady udělali v podstatě, já jsem se to dočetl až tady těch zpráv, jo, takže tady fakt chtějí v té Forze, aby hráči do sebe nebourali, jo, takže prostě nějaký ty pravidla, já si myslím, že asi jako pravidla ani není potřeba číst, možná třeba nějaký. No i když asi ne, tak jako všechno závody jsou furt stejný, takže tam pravidla jako nebourat do sebe, jo, nějaký jako podjíždění, že jo, tady v boxech nějaký bourání, jo, nebo něco takového, to je jasný. A ale jako, že udělali to, že právě hráči nebo jakože řidiči, kteří nedodržují ve hře pravidla, takže budou mít nějaký následky a nějaký suspendace. Což je jako fajn, že to udělali normálně, jako, že rovnou ty jako takový lidi seknou prostě jako tvrdě přes prsty, což je fajn. A já doufám, že to funguje. Mně se pak líbil Gran Turismo Sport.
tady v tom, protože tam opravdu hráči dodržovali pravidla v závodění, protože to bylo Gran Turismo čistě jenom pro mulťák nebo pro online. Tam vůbec nebylo to, co je v Gran Turismo 6, 7, to prostě jako nic, proto je Gran Turismo 6 starý a teď je Gran Turismo 7 nový, že GT Sport je úplně taková odbočka jenom, protože to bylo čistě jenom online. Ale dalo se tam, jakoby, když to řeknu, trénovat čistě jako v singlu, no. No, ale GT Sport byl právě na ty pravidla tak udělaný dobře. Aspoň co já jsem zažil těch jako pár závodů, tak že fakt tam se nebouralo, tam jako fakt na ty pravidla se jelo, ale do Gran Turismo 7 se to nepřeneslo. No, co? Aha, tady je třeba něco, což mě překvapuje. Úprava karoserie byla stažena ze hry. Jako gesto dobré vůle všem hráčům byl darován závodní vůz Acura a tady ten jsem dostal včera, ten jsem vlastně si vytáhnul, no. To jsou teda nějaký nový auta. Aha. Okej. No, ale už je březen. Pardon. Jo, já to jenom takhle projíždím, že kdybyste si to chtěli přečíst. No, jo, teď jsem ještě tam viděl zahlídnout jedno políčko a to nevím, co to je. Jo, to je zpětná vazba. Jo, což je fajn. No. Jinak, v tom minulém streamu, tak tam, jako jste viděli, všichni jsme viděli, že některé auta jsou prostě nedodělané, něco tam nefunguje a tak, takže tam doufám, že to prostě fakt časem bude všechno vylepšený a dodělaný. No, já jsem si tady minule, to nevím, jestli to bylo ve streamu, ale asi si myslím, že jo. Že jsem tu kombinézu změnil, protože jsem měl tady tu, pak se mi otevřela tady ta lepší, ta už vypadá víc závodně, tak to jsem si vzal, no. Možná pak ještě vezmu tady ta se mi líbí asi nejvíc. No, ale musím říct, že chybí mi tady obchod. Chybí mi tady v obchod. Tady je sice tady ten obchod, ale to není v obchod, který ve Forze býval. Jo, tady to je klasické jako marketplace, kde vidíte všechny ty balíčky a všechny ty pásy a co je možné koupit do hry. Jenže v dřívejších Forzách byl ještě jeden obchod a tam se dalo koupit. Ježišmarja, jak to tam bylo? Tam se určitě dalo koupit kombinézy. Teď nevím, jestli helmy, ale myslím, že helmy ne. Ne, helmy ne, to bylo všechno spojený. Takže takhle se dalo tam koupit jako různý kombinézy, helmy v oblečení a tak. A pak se tam dalo koupit bonusy. Ty bonusy to byly jako různé karty, které dávaly, já nevím, nějaký experience body nebo kredity navíc, když jste splnili tu výzvu, která na té kartě byla, takže tam bylo třeba, já nevím,
s manuální převodovkou, že máte jezdit, nebo že máte jezdit třeba bez stabilizace, bez zapnuté trakce, že budete začínat na nějakém místě v závodě, jo. Já nevím, to snad asi bylo, jo, to snad asi bylo všechno takový, jako tady to prostě takovýhle podobné věci tam byly. No, bez těch karet a tady bez toho bych se jako docela obešel, ale jako koupit si nějaký kombinézy lepší, tyhle, to mi jako docela chybí. A jako já bych byl nejradši třeba vytvořit si svoji kombinézu, jako to je v Gran Turismo, jo. V Gran Turismo tam prostě si vytvoříte svoji kombinézu a taky tam mám prostě vytvořenou. A takový ty, jak to říct, ta individualita, jo, já nevím, pro mě je docela ve hrách důležitá. Protože kolik hráčů může mít tady tu kombinézu, co mám já, tyhle, to může mít třeba 100 000 hráčů, že? A to je prostě, nevím, je to takový trošku nepříjemný mi. Jo. No. Takže, minule, to je, jestli jsem tady byl ještě, nebo už to bylo po streamu, jo, protože tady ty všechny auta já mám. Se Subaru, to jsem to odjezdil, to bylo ve streamu. Tady ty auta teda, ty jsou získaný. Nebo počkat, houby. Já jsem odjezdil jako první s Hondou Civic vlastně a pak ze Subaru. A to jsem to odjezdil všechno. Tak, včera jsem si koupil tady to Porsche. Do dalších závodů. A musím říct, že to byla asi největší chyba ty věc v téhle hře, co jsem mohl udělat. To auto, jo, auto vypadá dobře, jenže to závod nevyhrává, víme. A problém tam je, že to auto se vymyká trošku realistickému ovládání Porsche, co má jakoby v reálu, protože v reálu je Porsche strašně moc dobře ovladatelný auto. A to tohle auto teda zkrátka není, no. Sakra, co to, proč jsem lezu znova. Hned to uvidíte. Tak, já tady začínám tady ten stvořen pro sport. Chtěl jsem začínat tohleto, ale zjistil jsem, že teda musí to jet člověk fakt jako krok za krokem všechno postupně. Nejde přeskakovat. Tak, my tady máme Maple Valley. Já jsem si teda už něco tady vylepšil na tom Porsche, takže tady mám sportovní vejfuk, vzduchový filtr závodní, tady mám setrvačník, tady mám sportovní zpevnění podvozku, tady mám udělaný plus zadní stabilizátor, šířku pneumatik předních a zadních mám, kola jsem si nedával, převodovku diferenciál taky ne, a tady to ostatní není otevřený. Jo, to by bylo. Zkusil jsem ještě, já tady přemýšlím, že bych něco ještě udělal, protože tady mi něco strašně nevyhovuje na tom autě. Zpomalení ty brzdy, tady stojí 600, což je jako raketa velká. A já bych zrovna brzdy tady jako celkem potřeboval, protože to auto fakt, jako fakt brutálně blbě brzdí. Ale tak brutálně blbě to brzdí, že mi to fakt nevyhovuje. Zkusil jsem to tam trošičku pošolíchat, ale jako nic moc, no. Čekat, tady je šířka 245. Aha, tak stejně je to širší, no tak já to tam dám to i tu, no.
když tam dám ještě, buď tam dám tu. Nebo tam dám ten přední stabík. Tady mám závodní. No, tlumiče bych tam jasně potřeboval. Zkusím takhle jako, když jsem, já nevím, jestli jsem tam na antisvej bar ten zadní něco nastavoval, teď si nejsem jistý. Co tam zhoršovalo, ovladatelnost, ten antisvej bar. Tak moment. Sakra. To je dost divný. Ty kola jsem tam dával vlastně, že jo. Tak já tam dám ještě tady zadní. Protože ten zadek, ten tam je největší pruser. Tak. Z 644 jdu na 639. Klesne to teda, ale... 3-9, 5-5, 3-1, 3-1, 3-2, 3-2, ono tomu moc nekleslo. Dobrý je, že ty body se dají takhle jako měňovat, něco se dá vrátit a tak. Tak. Tady jsem dělal ty pneumatiky, to jsem nastavoval ty stupně. Stabilizátor odpružení. Tam zkusím maličko přidat. Tady jsem to upravil taky, protože to trošičku upravilo tak tu ovladatelnost toho auta. No nicméně uvidíte jako jo. Tam je jako to auto je šíleně... Uvidíte, to prostě se vymyká reálu. Tak, to jsem ještě viděl včera. Že to je za večera. Tak, bude, máme 3/4 na 5, teda. Dneska je pondělí 11. Tak, máme na 3 kola, nízká hustá mlha. Musím to ještě upravovat, když tak během toho tréninku, no. Nicméně podívejte se, jako to auto... Já ho moc nezvládám, no. Tady jako vůbec mi nevyhovují ty brzdy, já potřebuju tam dát ty závodní brzdy už. Tak. Tak se podívejte. Jo, a už vidíte, že to prostě snažím se zatačit, už, a to bylo ono už. Snažím se zatačit a to je totálně v háji. Předkem budu muset něco udělat, jako. Hlavně ten zvuk se mi to nelíbí, tyjo, tady to auto, jako. Připadá mi to takový nezáživný.
to je hodně nedotáčivý. Ten předek tam prostě... Na to, že je motor vzadu. Teď to jde vidět. Teď to jde vidět. Tahám to úplně jako co nejvíc doprava. Furt to tahám doprava jako. Furt jako dost jsem to tahal doprava a jako ne. Ta auto se nepodrdá jako. A bych tam třeba dát tlumiče a dát tam trošičku jiný úhel asi zatáčení a no. Ani nevím, jak jsou udělaný ty voho. Od kolony kol. Tam bych možná to pomohlo na ty přední. To musím zkusit ještě. Tak, předek. Když tam dám vyšší, tak bude mít přilnavost, no. A zadek zkusím trošičku ubrat ještě. No. Stabilizátor odpružení. Ten zadek už je jako dobrý, ale... Teď nevím, kolik tam... Jo, takhle tam bylo. Tady to je jako dobrý všechno. No a tam potřebuji ten předek hlavně. Protože on je jaký odlehčený. Že jo, není tam motor. A mám radši FR-kový jako auto, no. Než tady RR-ko. Dobrý, teď už se to docela... Ale zadek trošku ustřeluje. Ale už to jde docela, to zatáčení, musím říct. Jo, docela mi to začíná vyhovovat, to zatáčení. Možná bych tam ty, jo, tlumiče tam mít, upravit světlou výšku, trošičku dát zadek nahoru, oproti předku, přenést tu váhu víc do prostředka a... Asi bych byl spokojený. Tak teď to musím vrátit. Ještě trošku radši. Thank you.
Sakra. Teď to bylo nedotáčivý dost. Ne, jako jo, v některých věcech jo, je to lepší, to auto, ale ne. Prostě furt ten předek, teď, no, ten předek byl teď úplně nesto. Jako je přilnavější ten předek, to jde jako se cítit, že má větší přilnavost, ale... Sakra. A to ty ve stojí úplně za prd. No, tady už jsem letěl moc. No, už lepší. No, už jsem to splnil, ale furt to bylo jako na trop. Nejsou tam pravidla za přejíždění do boxový... Ty vole, boxový čáry. No, to je jako, je to nepoddajný to auto šíleně. Oproti Subarku a tý Hondě. Ani nevím, jestli to byly obě dvě AVDčka nebo ne. Subarku bylo AVDčko 100%, no a nevím, jestli ta Honda Civic nebyla AVDčko nahoru. Dele už, ale... Pardon. Tak a kde je ta kamera? Jo, tady. Je to prostě nedotáčivý to auto, jako moc nereaguje na ten předek dobře, no. Na to zatáčení je úplně šíleně blbý. Ty vole, no tak to je ono. A ono už je za... 5 minut 5, tak to za 5:05 je. Oh shit. No a to je ono, prostě to auto je úplně neposloucháno. Neresponzibilní je to auto. Nevím ani kolik mám
Jo, dobrý. Palivo na dvě kola ještě. Díky. Hej, člověk, to je... No, nic, radši. Tak, a já se tady... Bych se potřeboval podívat, jestli ten stream... Jo, je tam čeština, taky to je dobrý. Zkrátka něco, na tom autě mi ta ovladatelnost hodně nevyhovuje, no. Je šílený. Tve, můžu dolovat jak chci, tve, a stejně jako, ne, no. Tady se že jak ty kola pískají prostě, že jedou na hranici, jako ty kola, jo. Ten závod... Dneska ráno, než jsem šel spát, tak jsem dojel na druhém místě. Což je otázka, jak to Maple Valley, protože... No, uvidím, no. Co to je za auto? To je nějaký Jaguar, ty vole. Ne, houby, to není, to je Alpina, tady to.
race start. Jo, ještě jednu věc jsem zapomněl říct. Já nevím, jestli to jde vůbec na tom obraze poznat teda. Ale... první stream, tak jsem jel na ten výkon RTX, ne? To jsem jel ten první stream, výkon RTX, a teď mám režim kvality. Jo, teď tam mám režim kvality, daný. Ostatně ten záznam streamu, tak on je uložený tady na Twitchi. Akorát, že já jsem ho ještě nestáhnul a už bych ho měl stáhnout, ty vole, protože... protože to už ho potřebuji dát taky na ten YouTube. No, a já jsem čuměl, já jsem myslel, že to byl tak 4-5 hodinový stream a ono prd, ty vole, to byl 9 hodinový stream, ty vole. 9 hodinový stream, ty jako Forzy, no. Což bylo šílený, jako teda. A jako jo, dobrý, tak dneska si dáme, já nevím, ještě hoďku a... dneska to přehánět nebudu. No. Takže vidíte, že to auto je prostě takový nějaký jaksi v háji. No. Nicméně, tady, jo, tak tady jsem měl právě ten výkon RT, nebo, jo, výkon RTX. Takže tam jakože 60 snímků, ale s trošku lepší grafikou, s těma odleskama a tak. No. Vizuály, tak ty už dávají prostě přednost rozlišení před FPSkama, nebo teda, že dávají přednost grafice před výkonem a já vám nevím, no, ale tak byla noc, no, ono třeba až bude nějaký počasí jináčí třeba, no, tak něco, tak ono to bude vidět. Tak, já nesmím tady zapomenout, takže délka závodu 6 kol, jasně. Radši tam dávám vždycky o něco víc, protože člověk někdy neví, co se stane, že jo. Já jedu radši vždycky na jistotu, no. Akorát nechápu třeba tady, proč jsou jakoby zamlžený ty postavy tamhle za tím autem. Proč tady jako je kladený důraz, aby to auto bylo jako přesný. Jestli jako kvůli tomu, aby šli vidět detaily a že to pozadí je prostě nedůležitý. Jo. Tady jde vidět, že ani jako s ksichtama asi nějak asi nedělali to, protože co, že jo, tamhle udělají postavy, dají jim helmu a nemusí se vytvářet ksicht, nemusí se vytvářet oči a nic, že jo. Takže žádná mimika a tady to. Takže udělají jenom takhle postavu, že jo, a pod ní není nic. Udělají základní nějaký pohyb a je to. No, tady na ten závod si moc nevěřím. Zkusím o 10. jo. Mlha jako svině. Teď prostoupil jsem teda nakonec, kde mlha není. No. Evora. Tak, já jsem dal čas 1.55. O vteřinu. A tady dali dvě. Tak, je tady nějaký Porsche? Dobře, tady už vidím tři Porsche teda. Tři Porsche jsou jenom tady. Z toho já teda jedu na Ačku a tady ty Porsche jsou slabší. Ale má lepší ovladatelnost, má lepší brzdění. V
Zase lepší ovladatelnost. Lepší brzdění. Zbytek horší. No. Tak uvidíme, jak to dopadne. Jedu jako vždycky zase na manuál. Prdele, proč brzdí, blbec? Tak jsou blbí. A jsou asi blbí, ty. Asi já si budu muset vrátit určitě čas, ne? Tady dostanu. Tady dostanu asi ten nějaký trest. Nedostanu, tady je to hodně divný. Tak jsem se propadnul teď na nějaký místo 13. Z jakýho? Z 10. nebo z 9. že? Nevím, na jakém jsem začínal. Hod budu trošičku to, ten plyn jako dávkovat, no. Pro jistotu. Jak říkám, já prostě pojedu radši na jistotu. Ty idiot, ty vole. Ale to zpětný zrcátko je teda hodně divný. Ten zrcad, no ta hra je jako je nedodělaná, ale hlavně, že se dá závodit. A já stejně potom po streamu, tak potom napíšu nějakou zpětnou vazbu. Nějaký návrhy nahoru fakt napíšu, protože jsou tady věci. Jako měli by prostě udělat ty měkký tvrdý a střední pneumatiky přechodný a do deště a tady to prostě by měli udělat do té hry. To jako já se nespokojím tady jako jenom s nějakýma pouličníma, závodníma a sportovníma pneumatikama, jako co to je nejsou pneumatiky. Jediný správný pneumatiky tady jsou na drift a tlumiče na drift, to jediný tady jakoby je reálně, ale jinak. Jo, ještě tlumiče, dobře. Tak jsou tady jako sportovní, což může být sportovní, ale jinak prostě fakt jako by to mělo být jako v tom, že jo. Jako je v Gran Turismo prostě plně nastavitelný tlumiče, nebo výškově nastavitelný tlumiče a jediný tý sportovní, který se jako který mají nějakou výchozí. Nějakou výchozí hodnotu a na ty se drží a jsou jako sportovní, že jo. Takže jako musím jim tam dát víc návrhů, no. Tady ty je to zpětný zrcátko, jo, prostě sleduju. Já, jo, teď bych to pochopil, mlha, dobrý. Jo, tady to člověk pochopí, je mlha. Tak to zpětný zrcátko člověk pochopí. Ty vole, to si až srandu.
podřadil blbě, no, ale... Kde oni jsou? Oni jsou daleko ode mě. Tady někde, ne? To zpětný zrcátko blbnulo. Bylo taky nedodělané. Myslím, že tady se to někde stane. Tak zatím nic, to zrcátko zatím funguje dobře. Zrcátko je furt v pohodě. Ještě přemýšlím, že by to mohla udělat jedna věc. Tak moment, já ho zkusím předvěct. Teď uvidíme, jestli to zrcátko bude fungovat, anebo ne. A je nějak problikává to zrcátko, musím říct. Do prdele, čumím dozadu a... Ještě trošku radši. To už je moc, ale. Ještě nejsem na bedně. M2. Krásný přechod z... Ten čas, jak se tady mění na té trati, to je super. To se mi líbí. Vole, a tak na bedně zůstanu na třetím místě, no. Iva, jak klouzej ty svině. A jo, dobrý je to. Teď už jsem docela i lehký. Mám na dvě kola benzín. Palivo. Do prčic, ale. To už je moc, ale. To je fakt hodně.
A je toho bavráka jsem někde předjel, ne? Myslím, že. Včera druhý, nebo ráno druhý. Teď to vypadá na třetí místo. To Porsche fakt jako... není pro mě, no. Jo, jiný Porsche jako jo. To asi 918, to je prostě úplně zase jiný kafe. Ale tohle to se fakt neovládá dobře. Ty vole, kam to ještě jede, ty, to si děláš srandu, ne? A zase mimo. Ale takhle to jde. No a to dávkování je lepší. Důležité je se umístit. Což mám splněno. Ale třetí místo, kdyby aspoň to druhý, jako, abych se aspoň držel na stejném jako ráno, ale... takhle spadnu. Zase mimo. To je prostě... přenášení váhy toho auta je úplně, ale úplně... a nechci být sprostý. Jo, přenos váhy prostě, když je náhodou zatáčka, která je jakoby doprava hned doleva jako šikana, že jo, třeba, nebo je tak ty voho. To auto je úplně rozhozený. No, tleskat nemůžu. A jde vidět na tom autě, že jako strašně blbě jako responsibilita toho auta je šíleně špatná. Jo, ale... jako Porsche se normálně řídí fakt dobře, ale tohle je šíleně... blbý. Tak co, zapalování, to je jasně spojku. Tady ty dvě nepotřebuji. Zadní křídlo... na úkor možná ty rychlosti nebo zrychlení. A to asi v obětu, to křídlo tam asi dám, jako... tak uvidím. Jasmarina, ty vole. Technická trať jako svině, kde jsou zatáčky. No. 1350 bodů, ty ve, to utratím za jednu, za dvě věci, ty jo. To je 600. To je 500.
listopadu. Teda... Jo, já... Určitě jsem řekl tohle. Nejím to doufám, to Forza křídlo, který já úplně nesnáším. Ale vypadá to, jo, je to, už vidím ten spodní tu stranu, to je klasický Forza křídlo, do prčic. Nesnáším to ve Forze, ty vole, to je křídlo, který je na každý auto stejný, ty vole. Tady tomu říkám prostě, jak to tam dát, ty vole, odflaknout to. To není normální tohle. Zase. Forza nárazník. Kde jsou vždycky ty vo, plácačky na bocích, ty jo. To se tam mění, ty ve. Jo, rychlost to zvýší, ty ve, a přidá se tam jenom ty ve tažní, ty vole. Ty ve, jako v něčem ty ve udělali dobrou práci a v něčem to totálně úplně pohnojí, ty vole. V tom turntenci jako dělají fakt jako úplně srandu ze všech. No, jasně no, brzdění to zlepší, zrychlení ovladatelnost. Jako na jednu stranu ta hra se tváří jako děsně, jako ne děsně jako simulačně, ale jako chce to být závodní simulator ta hra, ale v něčem je to fakt totální výsměch. No. No i když diferák by tam mohl pomoci. A co je tady ten? Ten je jednosměrný. No jo, jenže. Asi radši ne. Stovku jo. Jo, 700. Ten předek tam potřebuju spíš, no. Co dál? Snižovat hmotnost toho auta ne, protože jako má to na zadek a není potřeba ani snižovat. Forza křídlo nebudu dávat na žádný auto, ty vole. To je jako... Kdyby sem dali klasický, ty vole, křídlo z GT3, ty vole, aspoň. To prostě oni ne. To je asi moc práce. No, možná slovo práce ani neznají, ty. Pardon, že jsem teda tak tvrdý, ale musí to být.
sakra, kde to je? Jo, tohle je ono. Jo, to jsou Porsche brzdy. A tady to jsou bez označení. Jo. Tak a teď hlavně ten předek, ať je víc přitáčivý. No, tohle to je ono. Nárazy, to do tlumiče dolů, odskok do tlumiče nahoru. A tam je při zatáčení potřebuju, aby ty tlumiče se líp roztahovaly. No, tak tady to potřebuju spíš, aby to bylo měkčí. Ale tady... Takhle. To je úplně nastavený, ale ty vole, to auto je úplně nastavený mimo. No, ten přítlak jako... Přítlak by se hodil. Přítlak by se hodil, ale mě se tam nechce dávat ty Forza součástky, ty vole. Já asi to radši oželím, jako protože ty Forza součástky jsou prostě totální úplně kekel, který ty vole je v každém díle, ty. Zkusíme to. Kolik máme? 17:30, dobrý, tak si dáme třeba ještě trénink. No, jo, uvidíme, jak dlouho bude trvat trénink. A pak konec. Dneska to za dlouho trvat nebude. Ten stream. Jo, Jasmarina, ta je krátká, to není ta plná tráč. Tak to je dobrý zase. Jaj! Já jsem to nenastavil.
A teď by to mělo jít nastavit. Ono to bude teď nastavit to palivo. Yas Marina South Circuit provides tons of passing opportunities due to so many technical turns packed into such a short distance. If the competition gives you a gap, go for the pass. No tak to je jasný, že jo, ale... Tři kola. Dobře. Jdeme na to, zkusíme to, jak to auto teď pofičí. Je fajn zase, že jsou tam tady ty postavy, jakože aspoň nějak fungují. Tak uvidíme. Snad to auto teď pofičí dobře. Už zatáčení jde znát. Jo, to zatáčení je úplně jinačí, tyjo. Převodovku by to chtělo víc akcelerace. Teď už si s tím autem trošičku i víc věřím, jako musím říct. Ještě furt ty kola, ale jedou na hraně, musím říct, no. A zadek je takový trošičku to nedotačivý. Ale je to daleko lepší než předtím. Tak a teď tam musím teda nastavit. Tady zkusíme nastavit trošku to větší to. Tady jsem dal větší uhle, tak tady to zkusím trošku zvětšit. Zbíhavost necháme. Zkusím ještě tady přidat. Tak, stabilizátor. Ten je jasný, ten asi budu muset trošku snížit, že jo, nebo ne, zvýšit. Zadní stvrzení je na... Takže zvýšení tuhosti zadních stabilizátorů přetáčivost zvyšuje, což je jasný. Tak já to jí zvýším trošku. Pro ženy, výška jízdy. Trošku tady to. Pro ženy, tady je udělám maličko měkčí, tady udělám asi maličko, jenom to řečí, jenom o maličko, tak, toho z nárazu, já tam bylo 4,8, že jo, 4,8 a 5,0, takže o 2, takže to trošku z toho, toho z odskoku, no, teď jo, no, snižovat, dokud ten, to auto přechází jako fakt jako jednoduše, no. Co jsem tam potřeboval ještě tady na ten prdel tam dát?
No, jenže já tady potřebuji trošičku tuší to udělat ještě. Tak. Takhle nějak. Jenom, a tam nepotřebuji zase přidávat moc. No. Zkusíme to teď. Doufám, že to jako nebude hodně přetáčivý, ale potřebuji počkat, ještě kouknu, kde jsou. 11 cm nad zemí. O. No. A koukáš. No, uvidíme. Trošku se klepe to auto. Třese se, je to měkký, no, ale... Tak je to úplně jiný ovládání teď, musím říct. Ještě bych si tam něco jako trošičku přidal, ale nevím kde teď. Ale tohle mě baví už. Ty kola jedou ještě na hraně. Nechtějí mě pustit. Nechtějí mě ty kola pustit, to jde vidět. Což jako je dobře, že to drží. Jo, je dobře, že to drží to auto, ale... Třeba by mě trošku víc ještě pustili ty kola. Což znamená... Takhle. Pískají už hodně ty kola. Ty pískají už hodně, ale ty kola, to jsem asi neměl tolik snižovat ten tlak. Aby jsem podřadil. Ale mezery na předjíždění mi dáváte hodně, no.
ještě něco zkusím. Tak ještě zkusím jednu věc. 2-4 tam bylo. Zkusíme to teď, co to udělá. Jak hodně kloužou, jsou přehuštěny. Ty vole, to je nedotáčivý teď, ale. Jako drží, jo? Přilnavost je šílená, ale... Přilnavost je šíleně velká, ale... Jsem to přestřelil. Zkusím tam ještě trošičku. Tak co teď to udělá? Ty idiot! Ale Porsche, jo? Jo, aha, tak teď už to... No, a on do mě narazí sám, to kreten, ty vole. Ještě jak vyjel mimo trať, ty vole. Tak ukažte, jak pojed. Ještě tam zkusím jednu věc. Ty vole. Tady si moc nevěřím na předjíždění, ale no, v tom závodě. Thank you.
A jo, jede se mi s tím dobře teď. Já jsem věděl, že tam narazím, tak jsem to vzal přes ručku, no. Aha, tak to nestačí. O 2/10 jsem byl pomalejší. Ještě v minulém kole. Takhle to má zatáčet, to je ono. Takhle se mi to líbí, takhle má jezdit to Porsche, ty vole. Alpino, uhni. Prčic. Gendarmerie, jo, tam má, ty vole, na autě. Tak Alpina je z Francouzska, no. Nebo Alpine, Alpina je od BMWčka. No, ale to Porsche jsem konečně nastavil dobře, tyjo. Nejradši vrátil ty včerejší a dnešní závody ještě, ty jo. Ta Jasmirina si myslím, já, sakra, ta Jasmirina si myslím, že pojede se dobře. Že teď mi to Porsche vyhovuje, jak jede. Jasně, sakra, to nedobrzdím, jo, dobrý. Tady se propadám, tady ty zatáčce hodně. Jo, ještě jednu věc. Kde to je? Kde to sakra je? Tady. A, ne. Jo? Jo. Koukám, že si dali trošičku... Takhle nechám. Takhle. No. Dobrý, takže jak jsem dal ty závodní, tak ono se to tady trošičku to, no. On se to dal v podstatě do těch výchozích poloh. Ještě si s ním trošku pohraju, maličko. A jo, teď to jede dobře. Teď ještě to zatočilo jako, jo, při tom brzdění to hodně jakoby se ponořilo to auto a šlo vidět, že se odlehčila hodně prdel a šlo to jako do smyku, ale...
Asi jo. Všecko? Jasně. Aha. Došlo, ty ve to. Došel vape, tyjo, tak ho musím ještě dát rychle nabít, než půjdu. No. Kolik je? To jo, to zvládnem ještě ten závod. Já tady si věřím docela. Tady bych chtěl být jako fakt druhý první. Jako první, abych tyhle si opravil to třetí místo z minulého závodu, ale uvidíme, jak to půjde. Jak jsem zařadil, tak to ještě si zapískli ty kola, ty. Jak se zahryzli. Neviděl jsem tu čáru, sakra. Jak to, že tady odsud? Nevím proč, ale OK. Ty idiote, vole. Ještě do mě tlač, tyjo, ze zadu. Co jsi nějak vysekal, ty mohochu, ty vole? No, já jsem na pátým, ve 14. Tady by ty tlaky měly být jináčí, měla být úplně jináčí ty teploty, protože jsou ty kola nakloněny. Vepředu o něco víc. A vzadu a naopak o dost mín. Při zatáčení by to mělo jít znát. Jasně. Na levo bylo 94, zatímco napravo bylo 92. Tak pojď. Kretén, ty vole. Kretén a já jsem idiot. Thank you.
Tak jedem. Moc dlouho jsem to držel. Prčíc. Co pak je to? To vypadá jako... To není Camaro, ale... A jedem. Je to Camaro? Nebo je to BMWčko, ty vole? To bavorák. Last lap, let's go. Jdeme do vítězný rovinky. Konečně se to povedlo, aspoň ty. A je to i tím nastavením, no, protože kdybych tam měl to, co jsem měl nastavený v minulém, ty ve, jsem na 10. místě možná teď. Protože tady Smarina je fakt technická, ty ve, to bych nevytáčel zatáčky vůbec. Je to tam. Vydařilo se to nakonec. Paráda. Nastavení auta udělá fakt ranec moc. Ale teď ono se to nastavení bude muset ještě měnit, protože tam přijde teď větší výkon do toho Porsche a tak. Uvidíme, no. A teď už tam dám asi ten přední na nárazník, když taky, no. Já vlastně nabijím tu cigu. Ventily? Zvihoj objem písty, dobře. Au, Circuit de Barcelona, Catalunya. Což je Spa Francorchamps. A... Oh shit, počasí je liák. Takže bude pršet jako svině, no. Ak tam bude chtít hodně si pohrát ještě s tou ovladatelností. Kolik mám? 750 bodů, jo? Co jsem to tam chtěl? Tady to mě ani nehne to tam dávat. I když by mi to zlepšilo, ale ne.
Ale tohle to tam dám. Tohle to jako ještě to není tak hrozný jako aspoň. Na tom Porsche aspoň to není tak hrozný. Co tam dál? Rychlost to sníží teda rapidně. Brzdění to zlepší. Ovladatelnost to zlepší, no ale to je takový jako... spíš úsměvný. Spojka. Diferák nebudu dávat určitě. Kolesa bych mohl dát, ale je to takový jako... Jo, to je jenom jakože zlehčení váhy, no, o nějakých 7 kilo, takže nic moc. No, tohle by se mi tam hodilo. Kolik je tam? O 175, jo. Před nárazník dá stovku, kapota 25 a ještě pade někde bych musel vzít. Spojku. To máme takhle. Ale ona zvedá hodně, nebo ten nárazník teda zvedá docela dost, jako no. A jako, hlavně já jsem tam chtěl tu aerodynamiku, že jo. Když bych si tam dal, aby mě to víc tahalo na předek k zemi. Ale tady brzdění zvedne se, ovladatelnost se zvedne. To je stovka, no. To zvedá hodně, ale. Vačka. I ventily by zvedly hodně, no, ale fakt má málo peněz. Nebo peněz, spíš bodu. No, to je jasný, že to turbo by to zvedlo jak šíleně, úplně moc. Asi všechno. A jenom zase, že to odlehčí jako, no ale... Aha, neodlehčí, tak ještě kilo přidá, jo. Takže jenom aerodynamika, no. Nevím, co tam je aerodynamickýho, jako žádný aerodynamický prvek nevidím.
Ale rychlost maximální to zvedá docela jako dost. O kilometr už. Vlastně o jednu míli, 1,3 kilometru, no. Co brzdění? Tak ale, jo, tady to tam asi dám. Ale ty jako ty Forza křídla, Forza nárazník přední, to... V nový hře, ty vole, aby to furt pokračovalo, a je to restart v série Forza Motorsport a furt s tím pokračujou, ty vole. Tak. Auto jsem teda vylepšil. No. A... Jo. Když tady leje na té trati, tak je to tyhle sebevražda, no. Be precise hitting the final two turn apexes on the Circuit de Barcelona Catalunya Grand Prix, and you can hit your top possible speed on the front straight. To je sice hezký. No, a nic. Říkal jsem, že tam to byl poslední závod, takže to je tak. No, naštěstí to Porsche jako je ještě už nějakou vladatelní aspoň. No, takže jsme si dali asi, já nevím kolik, půl pátý jsem začínal. Což si myslím, že, ne, jsou to necelý dvě hočky, no. Takže takhle, něco jsme si jako to zase zajezdili. No, s Porsche už se dá jezdit, takže dobrý. Teď nevím, jestli zastreamuju, ještě nevím, jestli dneska, zítra možná, nevím, co je vlastně zítra je úterý. Možná zítra ještě taky zastreamuju, uvidím. Podle nálady vždycky to je tak, jak se mi chce. No, každopádně díky za sledování, nezapomeňte když tak kouknout na záznam na YouTube. Já se budu snažit ten první stream, ten 9-hodinový, konečně tam dát už na ten YouTube. A že tam možná rovnou šoupnu oba dva, jak tady ten, tak ten předchozí, ať už je to tam, když už tak najednou. Jsem zvědavý, kolik mi ten Full HDčkový 9-hodinový stream zabere místa na disku, tyhle. No, a doufám, že půjde dát, a měl by dát celý na YouTube. No. Stříhat se mi to nechce, to by trvalo strašně dlouho. A hlavně streamy nestříhám. Vlastně nestříhám skoro nic, ale už je pár videí, co jsem natáčel se stříhaných na YouTube, no. Se to začínám trošku učit. No. A streamy nestříhám nikdy. Dobře, takže jo, mějte se. Uvidíme se tady u dalšího streamu, možná s Forzou, možná s nějakou jinou hrou, to se uvidí. A... Tak jo, mějte se blaze a díky za sledování. Čau.